Ahoj, tady Packa, já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Tak, máme tady středeční aktuálky klasicky a dneska tady máme, no budeme nakupovat, co si budeme? Budeme nakupovat, ale ještě než budeme nakupovat, tak se vrhneme na takový ty menší věcičky, protože to nejlepší přece nakonec. Jako první tady máme návrat Gilerma a jeho hoj. Tak, tentokrát tady nepřišly slavy, teda, nebo aspoň o tom nepíšou, já doufám, že nepřišly slavy, ale nepíšou o tom, takže myslím, že slavy přijdou, vlastně jo, oni přijdou později. Oni přijdou později, zrovna konkrétně na tady ty koníky, ale to nebudeme předbíhat. Tak, jako první, já ho tu nevidím. Ježiši Krist, já jsem kráva slepá. Dobře, jako první teda tady máme závod. Tento závod je pro pasofiny, andálky a lusitány. Pokud nepřijedete s jedním z těchto plemen, tak vás Gilermo vlastně vybídne k tomu, abyste se vrátili s tím vhodným plemenem. A k tomu, abyste mohli na tento závod, musíte mít tady takhle odemčenou tuto oblast, tady s Raiding Arenou. Tak, a teď se tam, mám pocit, nad někým objevila bublinka, asi někdo zdravil a já mu zase zmizla. Ježiš, já zase budu za nevychovance, který nezdraví a ignoruje. Zdravím. Nevím koho, ale zdravím a možná ho tam ještě potkáme, toho človíčka. Každopádně teda k tomu, abyste tady ten závod, aby se vám zpřístupnil tento závod, který už tu byl. Není nový, byl tu tento závod už nedávno a mně se hrozně líbí, jak je pod tou střechou zasněžený, jak jsou pod tou střechou zasněžený ty květináče. Bomba práce. Ale ne, já jsem za ten sníh ráda i tak. Každopádně teda, abyste se k tomu vrátila, jo? K tomu, abyste odemkli tento závod, musíte být Star Rider pochopitelně, protože jsme ve Star Rider oblasti. A otoč to ty. A musíte mít odemčenou tady tu oblast, takže zapracovat na questíkách, ale ono to není moc těžký. Děláte si srandu? Děť ty, herko, odemknout tady tu oblast. A samozřejmě musíte mít jedno z těch plemen, které už jsem jakoby zmiňovala. Jo? Takže tolik k tomuhle. Závod tady bude 4 týdny a končí vlastně 8.3. Takže do 8.3. můžete závodit. Tak a teď nevím, jestli tady ještě zůstal ten človíček, který tu zdravil, tady teď jdou pryč, takže to asi nebyl oni. Chudák, úplně jsem jí odignorovala. No dobře, zajedeme si ho ještě jednou. Za závod jinak máme 500 XPček, takže si myslím, že super. No a když tu jedeme takhle ten závod po druhý, tak si tak jako trošičku pokecáme, jo? Pokecáme si. Začala jsem pracovat, sorry kavaletko, začala jsem teďkon, nebo takhle pracovat, začala jsem se věnovat nastavení Streamlabs, aby mohly být zase streamy. Chtěla bych nějaký častější streamy, protože co si budeme, ráda s váma takhle jakoby si pokecám u nějaký hry a u nějaký i jako lepší hry, než je Star Stable, ale jsem hrozně líná to stříhat takový ty jako delší hry, jo, takže když je potom hra třeba jako byla Ark, že u toho jsem schopná sedět třeba 4 hodiny, tak mě to pak nebavilo stříhat ten 4-hodinový záznam, jo, takže pracuju na nastavení Streamlabs, který jsem nikdy předtím nepoužívala. Streamovala jsem přímo přes Shadowplay, ale chci, aby ty streamy byly takový víc jakoby profi, že jo, co si budeme. Chci, aby tam byly ty alerty, když někdo přijde a dá subscribe a tak, takže jej, tak teďkon tady někdo, ano, tak já si takhle couvnu, zdravím Emily. Zdravíme Emily. Takže nevím, kdy přesně to začne. Jo, strašně jsem nahypena na ty streamy, protože dlouho nebyla, chtěla bych ho nejlíp tady ten pátek. Ale ty šablony v tom Streamlabs nejsou takový, jako bych si představovala, takže si teďkon musím vytvořit v první řadě grafiku na ty alerty, nějakou takovou, která jako bude, ježiši, seno, takovou nějakou, která mi bude blízká, taková, která nějak jako se bude ke mně hodit samozřejmě. A až to budu mít hotový a nastavený a všechno hotový, tak si potom dáme, zahájíme to nějakým, jej, Katis, ježiš, Katis, nazdar Katis.
Zahájíme to potom nějakým společným třeba tréninkem na streamu, že se sejdeme, potrénujeme třeba mapku, pokecáme. A potom bychom mohli spustit i nějaké další hry. Úplně přesně nevím, co všechno budeme streamovat, protože mám tu v počítači nějaký hry, které aktuálně hraju a nemám potom jakoby místo na další hry. Takže úplně nevím, asi Ark nebudu slibovat, protože Ark je hrozně velká hra, má nebo vyžaduje na disku 350 GB. Já tu mám teď v počítači Toma Clancyho, State of Decay a já nevím prostě co všechno a nemám úplně prostor takhle na Ark, který mám jakoby dost ohraný a spíš jakobych potřebovala ho s někým hrát, protože samotnou mě prostě nebaví, takže úplně jakoby Ark neslibuju, jo? Ale určitě se něco najde, určitě najdeme nějakou hru. Tak, další, co tu dneska máme, je pokračování péče o semínko. Opět opakuji, že k tomu, aby jsme se dostali k tomu questíku, potřebujete mít Star Rider otevřenou tady tu oblast do Forgotten Fields. Je to Forgotten, že jo? Moment, podíváme se. Je to Forgotten. A musíte mít dokončenou tu linii těch questů, která vás sem zavede. Takže Lindy, jdeme na to. Tak, dobrož, Lindy, dokecáme. A já teď vůbec nevím, jestli to třeba bude pokračovat, nebo jestli to bylo jakoby zalejt to, teďkon to vyroste a pokračování příště. Já vůbec nevím, co od toho čekat. Ježíši, fakt to bylo, že ok, dobře. Dobře, zalili jsme semínko, povyrostlo a tím to hasne. Konečná. Tak a teď se vrhneme na to asi podle mě z dneška nejdůležitější a to je remake Morganu. Jako první se podíváme na Morgana ve Fort Pintě. Morgan ve Fort Pintě je od levelu 1, je vlastně dostupný pro kohokoliv, protože tady nepotřebujete Star Rider. A tu je Quinn a Quinn už jednoho má. Nazdar Quinn. A žije, vnímá. Tak a Morgan stojí 850 starcoinů. A v Pintě je teda tenhle ten. On je jako pěkný. Já tu mám teda favority. Mám jich trošku víc, ale koupím si jenom jednoho, protože úplně nechci kupovat koně takhle, když chodí na ně slevy. Takhle jako postupem. Takže koupím si jednoho, jen tak jakože na video. A potom, pokud mě neomrzí pod zadkem, tak počkám na slevy a koupila bych další. Nějaký favority. Každopádně tenhle ten je ve Fort Pintě, ježiš, to je mrňousek, pane bože. A my se přesuneme do Firgrow, protože tam mě zajímají koníci víc. Tak, koníci ve Firgrow jsou od levelu 9 a my si je prohlédneme. Počkat, tady na toho jsem teď koukala, přísahla bych, že v Pintě. OK, takže toho si prohlížet nebudeme. Kolik jich to máme? Máme tu 3. Kate. Nazdar, Kate. Jestli mě vidíš. Já vidí. Tak, my si prohlídneme třeba tady toho na kraji, co je, protože všichni stojí tak jako u táme těch, tak aby jsme někomu nepřekáželi nebo někdo nepřekážel nám. Já si takhle slezu. A budu si přepínat koníka tady vlevo. Takže máme tu tady toho fešáka. Já si ho prohlédnu takhle jako vždycky i venku. Joj, tady obřík za mnou se zjevil. A tady ten koník, já nevím, jo, jakoby úplně mě nezaujal. A ježiš, kolik vás tu je, počkat, tady zdravíme ještě Dalmu. Bože, vás tu je. A podíváme se, jo, dobrý, tak já jsem si stoupla tady k tomu levo, aby jsem na něj líp viděla a prostě, no, dobrož. Tady ten koník, já úplně nevím, no, já úplně nevím, jakoby nelíbí se mi k němu ta barva hřívy, upřímně.
takovej, nevím, neslaný nemast. Já nevím. Každopádně hrozně, ale fakt jako extrémně moc se mi líbí tady Dlantan. Tak, zdravím ještě Ekaterinu, asi Viktorii, zdravím všechny. Ach jo, já umřu. Já jsem si stoupla k tady k tomu koníku, protože u něj nikdo nebyl, aby jsem si ho líp jako prohlídla. A teď jsou tu všichni. Tak, tady ten koník se mi úplně hrozně líbí a byl to jeden z favoritů, ale on je hrozně podobný jednomu tomu Belgikovi. Takže zatím ho tu nechám, ale pokud někdy časem přijdou slavy, tak si ho vezmu, protože fakt je nádherný a hrozně se mi líbí to barva. Tak, teď tady toho přeskočíme a podíváme se na tady toho. Tady ten se mi třeba vůbec nelíbí. Jo, tady to se třeba vůbec, ale vůbec jakoby nelíbí. Je takovej hrozně, já nevím. Mně se u těchhle koní jakoby moc nelíbí, jak mají takhle zarůžovělý ty očička. Jo, já nevím, mně se to hrozně nelíbí a proto jakoby preferuju víc ty tmavší koně. Takže, sorry kámo, ale vrátíme se sem, protože tenhle kůň, on je sice taky tady trošku narůžovělej, jo, ale tím, že on není úplně, že má tu hlavu hnědou, není to čistě jakoby růžová na tý bílý, jo, je to takový, není to tak do očí bíjící jako tamhle to, a tady ten mě se strašně líbí. On má úplně nádhernou barvu a oh my bože, fakt je nádherný. Takže tady ty dva, vlastně tenhle ten s tím hnědým, byly takový moji fakt jako favoriti. Takže tady ten koník, ano, tady ten koník poputuje ke mně, protože je to takový jakoby zase nevšední zbarvení tady toho, jakoby jo, je podobný tomu Belgikovi, takže jdeme si pro tady toho broučka. Akorát já nevím jméno, já jsem si nepřipravila včera jméno. Pro koníka mám vybrané jméno a jsem s ním strašně spokojená. Koník se jmenuje King Doom a ačkoliv vlastně význam tohoto jména je král zkázy, tak je to myšleno úplně jinak. A tím, že je to plemeno Morgan a já jsem fanoušek seriálu Walking Dead, kde je postava, která se jmenuje Morgan, tak já jsem přemýšlela, co vlastně by šlo ve hře dát jakoby mu za jméno, co se k Morganovi ze seriálu hodí, co mi ho bude připomínat. A protože Morgan se v seriálu tak jako chvíli hledal, až se usadil a stal se jakoby vojákem komunity, která se jmenuje Království, tak bohužel ve hře jméno Kingdom čistě není, takže jsem se musela trošku jakoby tady hledat, čím bych to nahradila, a myslím si, že ten Kingdom k tomu hrozně hodí, já mám z toho strašnou radost, pane bože, taká kravina, a takovou radost mi to udělalo, že prostě mám Morgana z království. Tak jo, nebudu to pokecávat, kupujeme. No pojď, Morgane, pojď. O, brouček. No a klasicky se podíváme na chody. Tak. O, animace tou nožičkou vzadu. Ňuník. Je krásný. Je to sice takový jako plemeno, já nevím, no, jakože hodně v něm vidím takovýho jakoby vylepšenýho základa. Jdeme na chody. Takže, kročík. Jo, jako, já nevím, mně se líbí. Ten klus je boží. Ten klus je nádherný. Klus je fakt suprovej. Mně přijde, jako kdyby se snažili vždycky hlavně s tím klusem, protože prostě drezurní týmy, kluby a nevím co všechno, ale ne, i ten cval, jakoby, není špatný. Nevím, jakoby, teďkom v tuto chvíli, třeba já vždycky něco testuju a říkám si, jo, to je dobrý, to není špatný, a pak až později něco objevím, něco, co mi hrozně vadí. Ale já nevím, v tuto chvíli mně přijde, že OK, i tenhle ten chod je super.
Mně se líbí, mně se hrozně líbí. Takovej trošku velšík, takhle tady ten pohyb. Já si myslím, že fajn. Ukaž skůčky. Skůčky si ještě tady na zpáteční. Podíváme se na pomalejší skůčky. OK. Vzepnutí je bombastický. Vzepnutí jako mě se líbí. A to je asi třetí kůň, kterýho se mi líbí vzepnutí. Ukažte to ještě tady takhle na zpáteční cestě. OK, ještě se na to podívám ze předu. OK, dobře. Speciální chod žádný mezerníkem nemá, takže proto jsou tak levní a nemá ho ani přes shift. Takže tolik vlastně k těm chodům. Ještě se můžeme mrknout na couvačku. Jo, couvačka je pěkná, pěkná. Já nemám slov normálně, já se zasekávám, jo. Jakože takhle, model, trošku základ, ještě s něčím skřížený, nevím co. Vůbec nevím, co v něm vidím. Něco v něm vidím už ve hře, ale jakoby teď vůbec mi to nejde. Nejde mi to na jazyk. Každopádně i tak je pěkný. Trošičku bych brala větší ty koníky, jo, já nevím, jsem nekoňák, takže nevím, jak jsou velcí morgeni v reálu, jakoby, ale jsem takový milovník těch vysokých telat, jo, takových těch obříků, takže mně by se líbil větší, ale pokud je takhle velký, tak je to OK. Podíváme se ještě tadyhle takhle do salonu. OK, tu jsou bobíčky, já bych sem se na ně podívala takhle, ale ty mu celkem sluší. Ty mu celkem sluší, tady z toho pohledu jde vidět tak jako hezky. No, nevím, co mu dám. Tady máme takovouhle achal hřívu, pak tady máme copiky a tady máme fjordí hřívu a tady máme na blbečka. Ukažte to takhle na blbečka. Ježiš, no to je hodně na blbečka. Já mu nechám tohle z toho. Protože i já mám prostě ráda ty koně s dlouhou hřívou a hrozně se mi takhle líbí. No a ještě než tady opustíme koníka a vrhneme se na poslední věc, která dneska přišla do hry, tak vám tady musím ukázat něco prostě dokonalýho. Jo, to je prostě něco tak úžasného, že to musíte všichni vidět a zároveň tím chci strašně poděkovat Zoeliš. Já doufám, že to jméno nekomolím, v životě jsem to neslyšela jakoby vyslovovat a já jsem hrozný expert na komolení jmen a názvů, takže Mončo, prosím tě, jestli jsem to řekla blbě, já se strašně omlouvám. Každopádně, Monču můžete, pokud hrajete Hovko, takovou tu browserovou koníkovskou hru, tak můžete znát její výtvory v kreativním prostoru a Monča mi tady nakreslala takovýhle naprosto úžasný obrázek. Já jsem z toho úplně hotová, protože já jsem takový umělecký vemeno, že třeba neumím ani nakreslit rovné stěny čtverce, jo, takže já prostě obdivuju a zároveň vůbec jako nechápu, jak někdo dokáže takhle kreslit. Já to nechápu. Jak to děláte, vy jste snad, já nevím, z jiný planety asi, nebo prostě já to nechápu. Prostě to je tak dokonalý a nádherný, že Ježíši Kriste, já fakt nemám slov. Takže určitě utíkejte Monču podpořit na Instagram, protože Monča má fakt nádhernou tvorbu. A na závěr tady máme ještě nový setík. Setík je dostupný buď ve Vineyard, anebo v Globálu, je od levelu 9 a máte ho také v bundlu za zakoupení buď Lifetime, anebo Starcoinu od 1000 do 5000. Já si setík teď v tuto chvíli kupovat nebudu, ale ani nevím, jestli na toho koně, jo, jde tam. Takže si to na něm ukážeme rovnou, takhle pěkně, krásně. Tady takhle tento setík na koníka. Jakože jo, pěkné, docela pěkné. A
sice jemu to zrovna tady to nesluší, jo, si myslím. Já tady ty kravičkovský zbarvení spíš jakoby vidím na ten western, ale určitě mu dám i Anglii. Každopádně ještě mě zajímá, jak vypadá setík na post... Oh, oni přidali toto. Ježiš, no tak to miluju, protože tady ty svetříky, tyhle ty roláčky úplně boží jsou. A ty já fakt jako zbožňuju. Takže ty si potom někdy koupím. Každopádně ta sukně se mi k tomu vůbec nehodí. Takže to asi jako kupovat nebudu. Možná ten svetřík bych si i koupila. Tady je v jiné barvě. A jo, tu jsou ještě kaťata. No, to ale tak jako úplně nebudu nosit. Nemám ráda široký kalhoty. Ale ten černý svetřík, o můj bože. A i ten šedý, o můj bože. No, jo, tyra. Ok, dobře. No, takže to, tolik k tomuhle. Svetříci určitě půjdou do skříně jednou někdy, nevím kdy. Příští týden se můžeme připravit prý na spoustu mistrovství. Takže vůbec nevím, co od toho očekávat. Každopádně z dnešního videa je to všechno. Já moc krát děkuji za zhlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak budu ráda, když zanecháte like. Můžete zanechat i komentář a napsat, zda se vám líbí tady Morgeninový, zda jste si koupili, kterého případně. A nebo zda šetříte na nějakého jiného koníka. Pokud mě chcete podpořit, tak můžete video sdílet mezi přáteli. A určitě, pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videa, tak budu ráda, když zanecháte odběr. S odběrem si nezapomeňte na zvoneček, protože vám bude chodit upozornění, když nějaké nové video vyjde. Mějte se krásně, užívejte si den a ahoj!